Já vás tady vítám. Jsme ve 3+1, velice vkusně zrekonstruované, která je vhodná pro investory anebo pro lidi, kteří jsou ochotní si na něj počkat, vzhledem k tomu, že jsou tady ještě nájemníci. Pojďte se na tento krásný byt podívat. Krásném domě, který je za mnou. Pokud ano, tak mě neváhejte kontaktovat. Jmenuji se Veronika Pustějovská-Justová a jsem tady pro vás.